Tady Korejmach, vítám vás u dalšího pondělí pro planetu, měsíce pro planetu a tentokrát je to březen pro planetu. Opět vám představím tři věci nebo tři záležitosti, kterým jsem se věnovala během minulého měsíce a které vlastně mě nějakým způsobem podpořily na té mojí cestě pro planetu. První z nich není vůbec věc, jelikož je to živočich. Rozhodla jsem se podpořit malé tulení mládě, které se jmenuje Panoramix, respektive bylo pojmenováno Panoramix. A našli ho na pobřeží v Irsku a odvezli ho tam do Seal Rescue Island, což je vlastně taková charitativní oblast a organizace, která podporuje právě opuštěná nebo zraněná tulení mláďata a pomáhá jim se vrátit poté zdraví a silní do přírody. Takže těm jsem poslala vlastně dotaci na adopci jednoho malého tuleního mláděte. Zvolila jsem si adopci, která je ekologická, takže je to bez jakéhokoliv poštovního zásahu, bez jakékoliv stopy. Zvolila jsem si tedy tuto variantu, která znamenala, že mi přišly všechny certifikáty a fotky toho tuleního mláděte v průběhu toho, jak vlastně bylo nalezeno, jak vypadalo, když ho našli a jak poté vlastně rostlo a začalo se jednoduše samokrmit rybami a podobně na e-mail. Takže můžete se podívat na www.sealrescueisland.org a na co dám odkaz tady dole pod videem, tam je spoustu různých možností, jak je podpořit, ale můžete se věnovat přírodě, zvířatům okolo sebe a nějakým aktivním způsobem, nejen tedy nějakým dodáním třeba peněz, ale i tím vyražením ven, což je samozřejmě úžasná možnost. Můžete taky vyrazit ven a pozbírat odpadky v lese a tak podobně, třeba s přáteli na nějaké procházce. To já jsem dělávala v Čechách taky a bylo to vždycky dost super. Tak, další věcí, kterou jsem si pořídila a se kterou jsem moc spokojená, je deodorant. Hodně se mě ptáte na to, jaký deodorant používám a já jsem vám na začátku tohoto seriálu představovala deodorant od Laše, který moc miluju a už jsem udělala na deodorant jejich vlastní video, ale bude online až během několika příštích pondělků a tam právě mluvím už i o tomto, který jsem si pořídila, který je vlastně, řekněme, tekutější. Za teplých podmínek je velice tekutý a když je chladno, tak je to taková jakoby pasta a je to tedy deo krém a je od společnosti E plus M a myslím si, že jejich stránky jsou www.iplusm.berlin a taky vám dám odkaz tady dolů pod video a tenhle ten deodorant je ze série Thousand Chen, takže je pro všechny možné typy pokožky a jsem s ním moc spokojená, budu o něm mluvit v tom jeho vlastním videu a tam v tom videu ale říkám, že ho ještě nemám oskoušen v nějakých jako drsných podmínkách a teď už jsem ho vyzkoušela opravdu jako i v práci a při sportu a na procházkách a podobně a i při natáčení, a takže všechny takové ty krizové situace velice obstojně prošel se mnou. Voní úplně krásně, je grapefruitový, teď je takový trošku právě jakoby rozteklý, díky tomu, že tady mám docela hodně teplo dneska a je v něm spousta úžasných ingrediencí a je bez alumínia. Takže to je teďko můj oblíbený deodorant a dozvíte se o něm více v jednom z příštích pondělků. A další věc, kterou vám chci ukázat už vlastně od ledna pro planetu, ale nějak jsem k tomu se nedostala, jsou tyto tři tašky. A je to taška na plast, taška na papír a taška na sklo. A ty mi dala moje maminka a nevím přesně, jak se k ním dostala, ale tašky byly pořízeny v rámci informační kampaně statutárního města Plzně a společnosti Eco.com, na které vám dám taky odkaz, je to www.eco.com.cz, najdete opět odkaz dole pod videem a tato společnost vlastně v Čechách nebo v České republice provozuje systém sběru a recyklace obalových odpadů. A je to tedy kampaň na podporu třídění odpadů a při výrobě této tašky byl použit recyklovaný materiál, takže z toho mám obrovskou radost, ty jsou úplně úžasně handy, strašně moc se mi hodí, obzvlášť tady v Německu se hodně moc třídí odpad, hodně se na to dbá, takže jsou úplně skvělý. A dají se vlastně takhle se otevřou, buď se dají složit, takže jsou krásně jako sklad, můžete je kamkoliv zašupnout, anebo je otevřete. A tady mají suchý zip na obou stranách. Takže tím suchým zipem je můžete k sobě
poslepovat, takže vám krásně prostě stojí v poličce nebo na zemi. A co je na nich úplně úžasný, je, že vždycky máte u toho skla, nebo u toho papíru, nebo u toho plastu i vypsané, co vlastně do té tašky a té popelnice potom patří a co ne. Takže máte zde třeba sklo. Zavařovací sklenice, skleněné láhve od nápojů, tabulové sklo. Nevhazujte, co? Ne. Takže porcelán, keramiku, autosklo, drátěné sklo a zrcadla. A pak tady úplně dole jsou takové ty recyklované trojúhelníčky, které vlastně značí, že ten materiál daný je recyklovatelný. A je tu napsáno, obaly ze skla jsou obvykle označeny. A právě vždycky pod tím recyklovaným trojúhelníčkem nebo trojúhelníčkem recyklace, symboliky recyklace, máte různé jakoby značky, takže u skla to může být GL 70, 71 nebo 72, takže to jsou takový obvyklí, který tam jdou a to mě hodně baví, že většinou u některých jakoby obalů, jak se nejsem úplně 100% jistá, jestli tam ta recyklovatelnost je, takže díky i těmto značkám na těch taškách přímo okamžitě vím, co s tím, což je úplně super. A pro papír jsou to značky PAP 20, 21, 22. A pro obaly z plastu jsou to obvykle PET, 1 HDPE, 2 LDPE, 4 PP, 5 PS, 6. Takže tyto všechny můžou jít úplně jednoduše do plastu. Takže to si myslím, že je taková jako úplně super věc. A pokud by se vám podařilo něco podobného si sehnat, nebo alespoň mít tedy jednotlivé tašky, případně jednotlivé krabice nebo jednotlivé koše na třídění, tak by to určitě bylo super a chci vás v tom určitě podpořit a budu se těšit příště.